nálože. Podle listu Sunday World si Craig Shears vybudoval blízké vztahy s tamní vlivnou figurou Markem Livmanem. Podle jiného deníku se Craig Shears zná také se synem jihoafrického prezidenta Jacoba Zumy. K tomuto bych dodal ještě to, že Craig Shears nejenom, že byl šéfem našeho českého podsvětí, ale poté, co musel utéct ze Seychel do té jihoafrické republiky, tak se snažil ovládnout ještě tamní podsvětí. Jenom pro nějaký váš obraz, jihoafrická republika má nějakých zhruba 59 milionů obyvatel.